Jsme v Jahodnici v části Prahy 14. Za několik málo okamžiků budeme svědky události, která nemá obdoby. V jednom z těchto domků, které byly ve 20. letech postaveny pro české legionáře, byla ve sklepení nalezena truhla. Na místě jsou experti i policie. První informace hovoří o tom, že obsah truhly by mohl souviset s takzvaným legionářským pokladem. Co to legionářský poklad je nebo byl, se dozvíme za malou chvíli. Je to tady. Tato truhla, která po 100 letech spatří světlo světa, jistě skrývá mnohá tajemství a svědectví doby. Na místě je policie, v Jahodnici panuje napjatá atmosféra. Naše diváky by zajímalo, co je obsahem truhly. Experti mlčí. Můžete nám prosím vás říci, je to legionářský poklad? Co si o tom myslíte? Bez komentáře. Na místě si prý našel sešit, rukou psaný. Mohli byste nám prosím vás říci, ano, na celou akci je uvaleno přísné informační embargo, ale naše televize bude vždy na místě a zjistí všechny podrobnosti. Vážení diváci, jak jste sami viděli, obsah truhly zůstává neznámý. Dle expertů je samotná truhla vzácným historickým artefaktem, který nesmí být poškozen. Jeho otevření je možné pouze pomocí kódu na číselném zámku, ale kde kód vzít? Experti potvrdili existenci sešitu, který pravděpodobně obsahuje zašifrovaný kód k číselnému zámku. Celou kauzu budeme nadále sledovat a vás, diváky, o všem informovat. Pro televizi Noha, Eva Zběsilá, Praha, Jahodnice.